Když se vás dneska někdo zeptá, jak se máte, co mu odpovíte? Ďakujem, velmi dobré v podstatě, protože mám všechno, co potřebuji k životu, včetně dobrého muža. Aha. Který ma sprevádza na všetkých mojich vystúpeniach a vlastne je pre mňa všetkým. Po jak dlouhé době ste zase v Čechách? Ale viete čo, nie je to tak dlhá doba. Myslím, že asi pred 3 týždňa by som tu na jednej akcii spievala. Predtým v televízii s Karlom Gottom. My jsme dneska na Hradě Houska, je to velký charitativní koncert. Připravovala jste se nějak zvlášť na Housku? Jak se vám tady líbí na Kokořínsku a vůbec Hrad Houska? Samozřejmě, že já teraz v rámci starnutia začínám mať rada to, čo som za mládí, bolo pre mňa také smiešné, že hrady pozerať. Hoci som to vždy mala rada, ale teraz vyslovene túžim potom chodiť po hradoch, zámkoch. Ľúbim túto starinu a ľúbim všetko, čo na tých zámkoch je, lebo sa mi to veľmi páči. Má to kultúru, históriu, estetiku a tak ďalej. Takže kostoly, zámky, záhrady, no a prírodu, lesy. No a tuto je všetko. Tu je všetko. V okolí som pozerala tu zámeček na zámečku. A veľmi sa teším, že zajtra napríklad pôjdeme do Kokořína, potom na Máchovo jazero. Takže toto je taká výborná akcia pre mňa. No ešte si aj užijem publika, dúfam, že publikum mňa. Koukám na vás, vypadáte dobře, působíte na mě jako žena plná síly a energie. Jak se udržujete v kondici? Nič zvláštne. A tak je fakt, že ja od 15 rokoch behávam, prechádzam sa, plávam, gymnastiku robím doma trošinku, takže toto je ako mám tu pevnú vôľu na to, aby som... Ale ináč to je všetko. Žiadna plastika, zatiaľ nič podobného. Řekněte mi, v dnešní době na Slovensku koncertujete ještě, nebo už ano, vůbec ne? Ano, ano, samozřejmě. Já mám taký program, se volá podle toho, kde či v kostolnom prostředí, alebo v vonku, chlieba, sol, alebo odčenáš. Já jsem zpěvačka, která strašně lubí gospely, že já jsem aj začínala gospely, aj mám v programe a vždycky jsem robila. A je to, to nie sú nějaké vyslovene, hovorím, náboženské, to jsou velmi, je to hudobnoslovné pás, ale hovorím, môžu to počúvať všetci. Řekněte mi, jak dneska na vás reaguje vůbec publikum? Jak mladší, tak starší, tak to nejstarší. Já když jsem vás viděl, tak jsem měl obrovskou radost, protože pro mě jste ta hvězda, na který vyrůstali moji rodiče, taky já, proto jsem zajásal, když jsem věděl, že na Housce bude Jana Kociánová, tak jak na vás slovenské publikum reaguje? Tak toto já jsem šokovaná, že vlastně třeba s taky mladí lidé jako vy přijdu a povedí mi, že no tak já jsem tak rád, že jste tu, já vás poznám, já jsem počúval vaše platné. Na to tak zaskočí dost, lebo jsem velmi tímto překvapená. Co se týká koncertů, tak mám vypredané a lidé jsou nadšení. To rád slyším. A teď mi řekněte, když by někdo chtěl zjistit, kde budete koncertovat, kde je možný vás vidět. Máte webové stránky nebo jste na Facebooku? Nebo jak to zjistit? Pravda, přesně tak. Mám svoju stránku Janka Kociánová, tak tam toho mám fúru. Já jsem aj na Facebooku dokonce. Takže... Tak já vám přeju za naše posluchače, aby i vy jste byla mezi těmi lidmi, kteří neustále jdou a mají sílu a energii. Ať jste hodně zdravá a díky za váš čas. Mějte se moc hezky a doufám, že se zase někdy brzy uvidíme. Mějte se moc hezky a na viděnou, naslyšenou. No děkujem pěkně, pozdravujem všetkých posluchačů a budem se těšit, keď má ještě pozvu.